Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. K čemu je dobrá historiografie? Je tématem debaty, do které přijal pozvání český historik, specializující se na novověké sociální dějiny, Jaroslav Čechura, a filozof a sociolog, považující se za nezávislého badatele v oblasti nedávné i dávnější, Vladimír Čermák. Friedrich Nietzsche napsal, jen pokud historie slouží životu, chceme sloužit my jí. Nietzscheho pohled na historickou knihu byl, že není výpovědí o období, o němž má podat svědectví, ale může být spíše pramenem k době, v níž je napsaná. Současná historiografie je složitější. Michal Janata například říká, že klíčové je, co pokládáme za prameny námi traktované minulosti a jakou zvolíme interpretační strategii. Podle Janaty je historik podobně jako individuum zjednávající si přístup k minulosti omezený mnoha faktory, nejen determinací své doby, to znamená konvencemi, stereotypy, předsudky, resentimenty, ale i omezením daným spletí situací, v nichž se pohybuje každý jedinec. Janata pak zastává názor, že abychom se dobrali toho, čím je tvořena povaha současné dnešní historiografie, musíme o ní hovořit v plurálu. A stejně spletité budou podle něj i odpovědi na to, zda je historiografie narací minulosti, jazykovým diskurzem či řadou dalších jiných možných podob. Co si o historiografii, respektive k čemu je dobrá historiografie, myslí hosté debatního klubu? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My jsme se už setkali jednou, ale už je to před měsícem a bylo tak na hodinu, takže jsme si vyměnili nějaké názory, ale zatím jsme se nedohodli na nějakým konkrétním tématu, který by, nebo nedohodli jsme se včas na nějakým konkrétním tématu, který by šlo skrz celý to, tu naši dnešní debatu. Já bych teda, protože jsme se mezi tím už teďka domluvili na tom, že by to mohlo být o tom, čemu je vlastně ještě dnes historiografie dobrá, tak bych to trochu zpřesnil s tím, že jsem si připravil takový trochu koncept toho, jak bych to uvedl. Ta hodina na tu dnešní debatu není moc a ta vlastně nabídka pro vás jako partnera k dnešní debatě vznikla z naší korespondence s panem režisérem Vojtou, který mi nabídl po té diskuzi, co jsem měl s Koldinskou Šedivou, takže bych mohl ještě v tomhle pokračovat jiným způsobem, ne tak konfrontačně, jako to bylo tenkrát. A tak jsem po té diskuzi s váma, co jsme měli před měsícem, zvážil, že tohle to je vlastně něco, co by přesně odpovídalo naší asi nátuře. Já bych teda chtěl říct, že pan profesor Čechura mě zaujal už dřív, ještě než jsem ho poznal, svoji publikační činností. Otevřel problémy, které dodnes nebyly v české historiografii otvírané. To bylo třeba právě to kolem Smiřických a jejich potenciálu hospodářském, nebo kolem Friedricha Falckého, což byly jenom některé články v historickém časopise, ale nic dalšího, co by šlo trochu do hloubky. A přitom je to tak klíčová postava pro naše dějiny v tom nejkrizovějším období novověku. A tak jsem, protože jsem měl tuto zkušenost a tyto materiály jsem i ke své další práci čerpal, tak jsem přišel na tu myšlenku, že by tohleto bylo přesně ono, to se co bychom si mohli dneska říct ve vztahu k historiografii, k určitým obdobím, speciálně k novověku, který oba dva sledujeme. A to je něco, co můžeme rozporovat s určitým nadhledem, protože každý vnímáme tu dobu temna, nebo dobu,
protireformace, jak jsem říkal, já tomu říkám doba černé totality, trochu jinak. V principu jde o to, že minulost není žádným monolitem a že teda její zkoumání nemusí být teda vůbec jednoduché. A v žádném případě by to nemělo vést k nějakému zbytečnému, hlavně zjednodušování té minulosti. Existuje hodně možností, rovin, které lze využít tomu, abychom mohli zaujmout kvalifikované postoje a to k různým těm dílčím problematikám. Aniž by to nutně znamenalo sdílet stejné závěry a proto nemusíme samozřejmě na sebe nevražit, jen proto, že jsme zvolili každý jiný přístup než ten druhý. Jsem rád, že pan profesor Čechura moji nabídku na tuhle debatu přijal, protože na této platformě je o čem debatovat. Konkrétně třeba o limitech a mantinelech badatelské práce v této oblasti a při výzkumu v minulosti vůbec. V případě novověké problematiky jde o jde u pana profesora Čechury o badatele s velmi širokým záběrem, který je schopen díky své zkušenosti s archivní prací do hloubky, a to do poměrně značné hloubky. Já jsem na rozdíl od něj trochu jinak orientován a můj přístup se opírá o tendenci syntetizovat určité fázi, jisté už sdílené poznatky o určitém období, v daném případě třeba o Bílé hoře a podobně, a doplnit to navíc jakousi metaanalýzou, která jde do, která se zabývá analýzou těch analýz, které už byly prováděny o daném období. A já přitom se snažím o souladu se svojí metodikou hledat v té minulosti určité bubliny. Můžete tomu říkat vakua, prázdna, prostě bílá místa. Takže tohle to je téma, kterému by dal přednost. A abych nemluvil jenom obecně, tak takovou bublinou třeba pro mě v novověké historii je třeba, že 8. listopadu 1620 na Bílé hoře nedošlo k žádné bitvě. Prostě podle mých zjištění nic takového se nestalo, i když je samozřejmě hodně takových informací, poznatků, že se tam k tomu skylovalo, ale bitva to nebyla. Nicméně tohleto téma bitvy na Bílé hoře mělo nezanedbatelné důsledky pro naši minulost i současnost, ale nejenom pro naši, pro tu evropskou. Třeba i proto, že se v průběhu dalšího 1,5 století téměř rozpadla česká společnost. To, že k tomu nakonec přece jenom nedošlo, to vyžaduje vysvětlení, které jsou nám, ale historici novověký dějin u nás zatím dlužní. Nelze vyloučit, že s tím souvisí další velká bublina v naší historii, a to je téma, které souvisí se vznikem obrození. Co bylo mezi Bílou horou a mezi obrozením? Bylo to prázdno? Podle toho, jak se naši historici většinou k tomu vyjadřují, nebo spíš nevyjadřují, tak takové prázdno tam podle jejich informací asi bylo. Nebylo, ale jedeme dál. No, jsou různí historici, kteří tohle nechávají stranou, i když není důvod se tím nezabývat. Respektive důvody jsou, ale o těch důvodech se nemluví. Takže já bych tohle převedl do takové podoby, jestli bych mohl doporučit o tom, diskutovat o tom, jak to vlastně s tím výzkumem té novověké minulosti u nás je, co tam vlastně
je a není. A tam je celá řada různých dílčích problémů, o kterých by mohla být daná řeč. Nechci o tom příliš teďka dál hovořit. Nechám vám slovo. Děkuji. Já se odrazím od toho prázdna. Tak tam samozřejmě prázdno nebylo. Tam žilo spoustu živých, konkrétních lidí, kteří žili na venkově, na samotách, ve městečkách, ve městech a žili svou každodennost, tu veselější, tu smutnější. Nicméně ten život, podle mého názoru, byl velmi plnokrevný. Ono to vychází z toho, moje badatelská strategie je naprosto opačná, jak pana kolegy. Já se snažím ty dějiny zmenšit, komprimovat a jít ad fontes, ať do té poslední pramenné třísky. Abych věděl, že když je vyslíchaná jistá žena, která opakovaně se zčervenala, když je dotazována, proč obcovala s tím či oním člověkem, tak prostě je to její emoce. A my víme, že studovat emoce v minulosti také není jednoduché, ale není to vůbec vyloučené. Čili můj pohled právě je na tu dobu, která tady byla tak hezky vymezená, dejme tomu 1600 až 1770, 80, a tam já jdu po stopách konkrétních živých lidí. Mám jednu výhodu, že mám dlouhodobě své pracovní zkušenosti s Třeboňským archivem, protože já dělám systematicky jihočeské panství Třeboň, teď trochu i hlubokou, ale to vůbec nevadí, protože ta panství byla spravována společně v druhé polovině 17. století a tam je tak bohatá dokumentace, že my můžeme skutečně poznat chování jednotlivých lidí. A to právě, dejme tomu jako kontrast k tím velkým dějinám, které jako by stály jako čínská zeď a co ti malí lidé tak mohli hledět jenom nahoru. Jo? A to je fatální omyl prostě. To je fatální omyl. Protože většinou ti lidé toho svého knížete pána třeba za celý život ani neviděli. Jo? On přijel na Třeboň nebo na Hlubokou, potom na Krumlov, třeba na týden v roce, nebo taky nepřijel. No a jejich starosti samozřejmě se neodvíjely od toho, co se v tom zámku zrovna právě odehrává. To je třeba vidět. Jo? Čili to zmenšení té badatelské strategie vede k tomu, že to prázdno se vám náhle naplňuje živými konkrétními lidmi. Já jsem si vědom toho, že toto prázdno je jenom umělé prázdno. A jde o to, jak ho dešifrovat, jak ho rozkrýt, co tam za ním vlastně je. Vy na to jdete tímhle způsobem, protože vy jste prostě člověk, který má erudici z oblasti archivnictví, taky máte znalosti, které vám umožňují tyhle ty materiály studovat dlouhodobě, což je taky podstatné, protože to je záležitost na dlouhé roky. Ale je spousta historiků, kteří tohleto prostě takhle nedělají. To jsou historici, kteří se drží takové představy o zkoumání minulosti, ať je to novověká nebo jiná, jako monolitu, jak už jsem předtím řekl, jako něco, co se dá zkoumat podle určité metody, a odmítají to, čemu se říká víceoborové nebo multidisciplinární zkoumání. A to je právě to, co asi odlišuje jedny badatele, kteří se zabývají výzkumem minulosti od druhých. Buď jste jako úzký specialista, který má tendenci zkoumat jenom něco, anebo se snažíte o ten celek, o tu komplexitu toho. Tyhle lidi, kteří jako zkoumají minulost jako celek, jako napsali spoustu odborných studií, napsali, učili dějepis celé generace lidí, kteří tady před náma žili nebo ještě žijí, ale oni sami se vyčlenují jako někdo, kdo je nad tím. A prostě ty ostatní lidi, kteří se zabývají minulostí, jinak neuznávají. To je třeba zjevné třeba ve vztahu k Jiráskovi. Já považuji Jiráska za takový zlomový případ, který je kompromitován, nebo byl kompromitován v určitých letech tím, že
prostě byl údajným falšovatelem českých dějin, že on ty dějiny neskoumal, on je vyprávěl. Jenže narrativní historiografie je taky historiografií. Samozřejmě, to je dokonce moderní trend ve světové historiografii. A v případě Jiráska, který byl vystudovaný historik, tak je to dvojnásob platné, protože Jiráskovo třeba Temno, napsané v roce 1915, bylo přelomové. Vímte si, jak potom krátce potom následují takové různé publikace na téma protireformace, Krofta, Pekař, Kalista, všichni se tím najednou zabývají a samozřejmě vrcholí to vznikem republiky a taky Masarykovým prohlášením, že 28. říjen je 1918 je vlastně odčiněním Bílé hory. A že teďka jsme vlastně v situaci, že bychom měli opět přehodnotit celou svoji vlastně minulost. Jirásek k tomhle měl obrovskou úlohu. A ať si o něm říkají různí pomlouvači cokoliv, tak na Jiráskovi vyrostly generace dalších badatelů historie, kteří nejsou už jenom těmi ideology, kteří byli třeba za Rakouska nebo za Rakouska-Uherska tímhle způsobem orientovaní. Protože to byli lidi, kteří byli poplatní tehdejšímu režimu. Režimu, který se dá označit jako spojenectví oltáře a trůnu. Ještě. Ale když se vrátíme k tomu, jaký je vlastně přístup historiografie k té době, která nás zajímá, já si myslím, že tam je zásadní věc a to je ten princip opakování starých pravd. Že historik si řekne dneska každý druhý, proč já bych vymýšlel něco nového, když tady ta základní kostra je, já ji jako budu jenom doplňovat některými momenty. Mně to tak připadá po těch desetiletích, co se tím tématem zaobírám, že prostě tady není snaha, není ambice dokonce se mně zdá, aby se hledalo něco nového. Jenom jakoby potvrzovat ty staré pravdy, které nejednou byly vyřčeny ad hoc, jo? Nejednou to byla záležitost až politická, nebo prostě z nějaké syntézy a oni jakoby dohledávají ty materie. Protože dneska upřímně řečeno, a je to docela fascinující záležitost, vezměte, kolik je historických pracovišť, na kolika místech se učí dějepis a když přijdete do archivu, jakéhokoliv počíne Národním archivem a posledním okresním archivem kdesi na periferii Čech, tak ty badatelny jsou skoro prázdný. Jo? Čili je množství studentů historie do určité doby narůstalo, teď zase klesá, což je logické a správné, ale prostě počet badatelů v těch archivech se vyznačuje dlouhodobou klesající tendencí. To znamená, že vlastně ani není snaha pořádná ty věci dohledávat jaksi v pramenech. Že jo? A ty prameny tady jsou, ty prameny k nejrůznějším oblastem, aspektům, otázkám historických jsou tady dostatečné, ale je třeba je dostatečně lidově řečeno vyprat. To já teda s váma musím v tomhle tom souhlasit, protože ono to všechno souvisí se způsobem přípravy historiků. Všichni se odvolávají na Palackého, všichni se hlásí k nějakým autoritám. Mimochodem Palacký sám nikdy žádnou historii nevystudoval, a ani nikdy na žádné škole nepřednášel, nevychovával další generace historiků. To je taky pozoruhodná věc. Ale kromě toho, ti lidé, kteří se považují za autority v oblasti toho, čemu říkáme oficiální historiografie, tak oni ty svoje představy o minulosti přizpůsobovali určitým požadavkům. Požadavkům většinou ideologického typu. To znamená třeba, aby to neublížil, nebo aby to nemělo špatné odrazy třeba v prestiži, nebo v image církve, nebo v image různých politiků a podobně.
A výsledek byl, že dneska ty historici vlastně v tom neustále pokračují. To jsou lidi, kteří tu minulost zkoumají tak, aby z toho profitovali, aby z toho žili. To je vnímání studia minulosti jako profese, která člověka živí. To je pravda, ano, ale já bych zase ty ideologické ohledy bych tam zase neviděl tak silný, protože souhlasím s vámi, že vlastně ta historie je prostě také živobytí. Nemůžeme si představit, že to je jakási ideální hodnota, ke které se budeme hledět a budeme jak si ji sloužit tím způsobem, že budeme pracovat jako včeličky na ní. Že? Ale prostě má to ten rozměr a tak nakonec je to nastaveno třeba grantovou agenturou, těmi projekty, jo? Nedostatečným finančním ohodnocením akademických pracovníků. Čili ona se teda toho promítá, že hledají různé účasti v projektech, teď se to všechno tříští, není na to čas a tak dále. Těch věcí je tam celá řada. No, to máte pravdu. Třeba, když jste zmínil tu grantovou agenturu, tak to vedení grantové agentury, včetně těch různých komisí, je obsazeno lidmi s určitou představou o tom, jak to bylo, co se dělo a podobně. A když se tam objeví projekty, které by šly proti tomu, tak pravděpodobně tyhle projekty nebudou úspěšné. A to neumím je... sám posoudit, přiznám se. To neumím posoudit. No, já si myslím, že tam hrajou jiný faktory. To, co jsem já zažil, tak to většinou takhle bylo. Ale to je subjektivní zkušenost, uznávám. Nicméně, co se týče tady té diskuze o tom, jak nakolik je historie jenom existenčně důležitá profese a nakolik je to ještě něco víc než jenom profese, nakolik je to vědění, nakolik je to něco, co nám umožňuje porozumět tomu, co jsme, jací byli naši předchové a jak se vyvíjí tahle společnost, ve které žijeme, tak v tom případě historici jsou trochu v tomhletom nedostateční jako celek, ale uznávám, že jsou tam výjimky. Že prostě já vám to uvedu na takovém příkladě. Kdybych já dneska měl možnost třeba připravovat studenty na vysoké škole pro oblast třeba novověku, tak bych třeba preferoval takové témata, která jsou pro tu minulost diskutabilní, otevřená, jsou nezmapovaná. A třeba vemte si takové téma, jako je třeba Václav Vilém z Roupova. To je téma, které já jsem, když jsem tady byl na diskuzi s docentkou Koldinskou, tak jsme se na tomhle tom trochu utkali, protože ona tvrdí, že tento člověk nemá s prvním prezidentem České republiky, Stavovské republiky, nic společného. To je její názor na to, jestli existovala nebo neexistovala Stavovská republika. Ono to bylo krátký čas, ale bylo to. A Václav Vilém z Roupova je člověk, nebo byl člověk, který v tomhletom sehrál obrovskou roli. V tomhletom vývoji. To ale nezůstaly po něm žádné archiválie, ano. Protože byly vygumované. Ne, nebyly vygumované. Je to dáno primárně tím, že on odešel do emigrace a žil v Berlíně, dokonce v bytě, jako berlínský měšťan, s manželkou a dvěma dcerami, měl velmi hluboko do kapsy a nakonec se snažil přes Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic dosáhnout jakéhosi narovnání s Ferdinandem II. Což se povedlo, a mohl se vrátit do Čech, jenže tam zase u něj propukla jakási duševní choroba. Je známá zpráva, že v Litoměřicích běhal po náměstí někdy v roce 1634-35 s vytaštěnou šavlí, jo, a projevoval se prostě, že byl tak trošku jako mimo sebe. Jo. Ale když jste hodil Roupovce, to je dobré téma, ale uvědomme si, že těch pramenů k němu je sakramentsky málo, aby to vydalo na nějakou smysluplnou práci. Tam je ještě jeden moment, tam jsou papíry, jsou v Lobkovickém rodinném archivu, který je dneska v rukou Lobkoviců, ale badatelsky je zcela už skoro celou dekádu nepřístupný. Jo? Čili tohle je téma, které by jistě mohlo být studováno,
Ale z hlediska určitých, řekněme, subjektivních konstelací k tomu tak nedojde. Jenže navíc tady je spíš dneska tendence obecnější a na tu bych chtěl upozornit, že je stále méně a méně studentů, kteří chtějí studovat středověk a chtějí studovat raný novověk. Důvod je velmi elementární. Potřebujete určitou znalost jazyku, potřebujete velmi vysokou znalost paleografie. Protože samozřejmě, když jdete do rukopisně zachovaného materiálu, tak jej musíte zvládnout. Že? A ještě je tu jeden paradox, který mě v životě nenapadl, že může tak být profilující, a to je neznalost německého jazyka. Protože dneska se všichni učí anglicky a ta němčina je naprosto minoritním jazykem. Jo? Ale samozřejmě pro ty české dějiny speciálně se bez němčiny prostě neobejdeme. Ještě k tomu Roupovcovi. Klidně. Václav Wilhelm z Roupova, on se zaplete trochu s Wilhelmem z Roupova, což byl jeho bratranec z Moravy, který byl taky angažován ve stavovském povstání, ale na rozdíl od tady toho hlavního Roupovce, tak nebyl kancléřem na dvoře Friedricha Falckého a nebyl hlavně prezidentem České stavovské republiky. A to byl člověk, který, jak vy říkáte, o něm se zachovalo několik informací, ale velmi sporných. Třeba i to, jestli byl v Berlíně. Byl, stoprocentně byl. Ano, byl v Berlíně, ale některé ty zprávy hovoří o tom, že dojel údajně s Friedrichem Falckým až do Holandska po jeho odchodu z Vratislavy, ale že se potom vrátil do toho Berlína. Víme o něm, že měl třeba během svého života dvě ženy, ale nevíme žádné detaily ani o jeho potomstvu, ani o jeho dalších iniciativách, třeba o zřízení, nebo o jeho pokusu o zřízení druhé stavovské vlády v roce 1634 v Litoměřicí, což je něco, co jsem si vyčetl z Pekaře, ale chybí mi spousta dalších informací, protože to byly informace, které se týkaly toho, co se v tom období, naprosto krizovém období českých dějin stalo a co bylo vygumováno, protože bylo nežádoucí, aby se o tom něco vidělo. Vy jste zmínil tady jméno Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic, což byl člověk, když jsem si prostudoval jeho korespondenci, s kterou vydal Marek z Pardubic ve své knize na toto téma, tak jsem zjistil, že tento člověk, ono jich moc těch lidí, kteří by se zabývali Lobkovicem, nebylo a přitom to byla naprosto klíčová postava. Od roku 1599 až do své smrti 1628 s výjimkou toho stavovského povstání, to byl nejvyšší kancléř, že jo, taky, ale to byl člověk, který byl pravděpodobně takovou širou eminencí proti reformaci. Nejenom, že byl hlavou španělské skupiny tady, ale byl to člověk, který pravděpodobně byl i za těma podvodama, které byly v roce 1617 kolem přijetí volby Ferdinanda II. To byla obrovská korupce, že jo. Byl taky za těma podvodama, které byly ve Frankfurtu, když se volil Ferdinand II. Císařem. A byl to člověk, který pravděpodobně měl hlavní slovo ve tom, co následovalo v červnu roku 1621 na Staroměstském náměstí při popravě, protože tam byly věci, které se prostě bez jeho souhlasu, bez jeho vědomí nemohly vůbec odehrát. A tenhle člověk, který, bavili jsme se o něm už jednou, který byl třeba před Bílou horou, patřil k nejzadluženějším spolu se svojí manželkou, tak najednou po Bílé hoře, hnedka jakmile začínají konfiskace, tak se stává třetím nejbohatším šlechticem, pánem tady v Čechách. Ale teď vám do toho vstoupil, on sice jaksi bohatství nabil, ale ty dluhy tam narůstaly. Polixena z Lobkovic, jeho manželka, ta vlastně byla první českou šlechtičnou, jejíž dluh překonal hodnotu 1 milionu kopgrošů míšeňských. Čili ano, oni získali určité majetky,
ale současně tam narůstalo zadlužení. Jo? Čili to je jako v dnešní době, kdy někdo se honosí, že má prostě určitý aktiva, ale zapomíná na tu, jaksi, že ta druhá strana potom, že tam ty prostředky prostě nejsou. Jo? A to u těch Loubkoviců jako je dobře vidět v této době. To ten kontrast, tady padlo slovo fyzický, tak tam je to naprosto flagrantní. Jo? To máte pravdu, že on třeba sebou táhl tu zátěž tědlu a na druhou stranu v té pozici, v jaké on byl a tak, jak se choval na Vídeňském dvoře, tak s to sebou se neslo obrovské možnosti získávání vedlejších příjmů v podobě korupce. Každý dochtěl nějakou milost, každý dochtěl nějaké snížení třeba konfiskátů nebo podobně, tak se obracel na něj a musel za to zaplatit. Jo? A Loubkovic byl černá postava našich dějin. Já bych to takhle jednobarevně neviděl. Je, myslím, velká škoda, že právě zmíněn Pavel Marek dosud jaksi nepřikročil k tomu, aby se pokusil o nějakou biografii, protože Loubkovic nemá biografii. Že? Já si jenom vzpomínám, Loubkovic má deníky. Loubkovic byl velmi zajímavý člověk. Byl to polyglot, který měl asi 8 jazyků a on si také tohleto využil, že si tak vedl deníkové zápisy. On každé slovo v tom deníku psal jiným jazykem. Takže to je takové téměř nerozluštitelné, ale je fakt, že ten jeho vliv, třeba na Rudolfa II., byl naprosto zásadní. Vzpomínám si na ta jednání o majestátu z léta 1609 a tam on si třeba zaznamenal, že ho císař během jednoho dne k sobě povolal třeba 7krát. Jo? Čili ta vazba vůči samozřejmě těch panovníkům byla neobyčejně těsná, to je nesporné. To nepochybuju, že tam tady ta vazba byla, protože on byl taky zároveň mluvčím římské kurie, když tehdejší nuncioso na tohle místo kancléře dostal u Rudolfa II. On byl taky ten, kdo získával různé jiné takové možnosti díky tomu, že byl přijatý třeba na španělském dvoře dokonce opakovaně. Že jo? Dostal v roce 1621 dostal zlaté rouno. To všechno vypovídá o tom, že ten člověk měl obrovské styky, obrovské možnosti a dodnes o něm je ticho po pěšině. Kdyby nebyl Marka, který o tom něco napsal, tak existuje jenom pár takových poznámek a nikdo by o něm nemluvil. Byl důvod o něm nemluvit. Tenhle člověk byl třeba u skály ze Zhoře považovaný za jednoho z těch nejhlavnějších zrádců tehdejší české společnosti. A to, že Loubkovicové k tomu nepouštějí těmhle informacím nikoho, tak to je taky jako výmluvné, protože ono není čím se chlubit. Já bych to tak nehrotil, ale je pravda, že ta dokumentace, on tam má obrovský soubor korespondence, který byl původně v Roudnici, nakonec v Žitenicích a dneska je údajně buď na Nelehozevsi nebo v Loubkovickém paláci na Pražském hradě. Ten je naprosto zásadní. Já jsem měl možnost asi před 13 lety jenom tak jako přehledně se podívat na kvantitativní rozsah tohodle fondu a to je úžasný zdroj korespondence. To Rožmberkové nezanechali ani ti poslední dva, a že jsou velmi klíčoví, nezanechali ani desetinu nebo patnáctinu toho, co právě tam v tom Loubkovicovi je. Sám říkáte, že to byla korespondence, která byla silně zašifrovaná. A už jenom to, jak píše v korespondenci se svojí ženou o některých prominentech tehdejšího režimu a dává jim různé takové přezdívky a podobně. Nikdy o nich nemluví přímo, že o tom píší v cizím jazyce, který v té době v Čechách nikdo moc neznal nebo podobně. To je taky jasné. Ale nicméně já chci upozornit na jednu věc, na kterou jsem narazil teď, když jsem dokončoval třetí díl své Bílé hory, a to se týkalo reverzu. Revers z 13. listopadu 1620. Materiál, který je známý od roku 1826, jeho Palacký při své návštěvě Roudnického archivu objevil. Ono mu ho na nějaký z těch tehdejších archivářů podstrčil, aby ho objevil, protože hrabat v takových obrovských možnostech, takových čtosech materiálů nebyl jednoduché. Nicméně
Palacký ho objevil, dal o něm hlášku a zavázal archiváře v Roudnici, že ho pohlídají. Jenomže od té doby se nikdy neobjevil ani v jedné historiografické práci, která pojednávala o novověkých dějinách, natož třeba o Bílé hoře, ačkoliv s tou Bílou horou přímo souvisel s těmi událostmi, které tam byly. Já jsem ho četl, protože díky tomu, že jeden z německých archivářů za době války, Joachim Prochno, tak ho otisknul v jednom věstníku, který je špatně dosažitelný, ale naštěstí existuje, tak jsem měl možnost se s ním seznámit a velmi výrazně to ovlivnilo můj pohled třeba na to dění kolem Bílé hory. A jak už jsem mluvil, já jsem zpochybnil existenci v nějaké bitvy, což je podle mě jeden z velkých mýtů, kolem kterého se týká, který ovlivňuje celé generace českých historiků, ale který nemá založení v nějakých konkrétních reáliích. Ale má. Hele, já vám řeknu hned provokativní kontra záležitost. Vzpomněl jsem si, že samozřejmě po té bitvě a na začátku 20. let byl takový spor o to vlastně, co se tam dělo. Jo? A oni to vyřešili tak, že pozvali novoměstské hrobníky, aby otevřeli ty hromadné hroby a napočítali ty oběti. Těch nebylo až tolik, jak se někdy zmiňovalo a jak početné to vojsko tam bylo. Jo? Takže na jednu stranu myslím si, že ta bitva nějakým způsobem mohla proběhnout, nebo srážka, nemusela to být bitva. Někdy se hovoří o srážce, jo? Ale řekněme, kdyby ta bitva nebyla, tak by tam nebyly hromadné hroby, kde by bylo asi těch 1400 mrtvých. Že? Je... No, mluví se o 16. No, dobře, mrtvých, dobře. To. Ale to se dá docela snadno vysvětlit, protože tam se pozbývali i lidi, kteří zemřeli před tou údajnou bitvou. To znamená třeba ráno 8. listopadu 1620 napadli velká skupina císařských jezdců, napadla Uhry, kteří sídlili ve vesnici Ruzině. Tam zabili údajně asi 200 lidí. Pak vemte si, kolik lidí bylo poraněný nebo zemřelo na úplavici nebo podobně. Ty všichni šli do té hromadné hrobu. To je pravděpodobné. No. U císařských armád byly dvě, že jo? Tam se napočítalo dohromady 250 mrtvých. Ale ve skutečnosti ty reálie, které tam jsou, tak vypovídají o tom, že prostě došlo ke kontaktu prvnímu, ale tím to skončilo a žádná bitva dál nepokračovala, protože podstatou toho dění tam bylo, že se už předem domluvili Friedrich Falcký, který ho se zpracovával, byl kolem 20. října u Rakovníka a pravděpodobně prostřednictvím svého hlavního velitele, což byl Christian Stanhaltu starší, ano. Ano, tak starší, tak tam došlo přímo ke kontaktu s jeho strýčkem, což byl velitel ligistické armády Maximilián Bavorský. A to, co se odehrálo na Bílé hoře toho 8. odpoledne, tak to vypovídá spíš o divadle. Friedrich Falcký potřeboval prostě vycouvat ze své role českého krále, protože v té době Španělé obsazovali Fals, ještě no, se nedostali ne. Do Heidelbergu, ano, se nedostali, ne, ano. Ale už měli velkou část té Falce, měli obsazenou a on dostal na vybranou, to byli ty angličtí vyjednávači ano. ve Vídni na začátku října, buď vycouvá z toho, anebo to ztratí. A pokud vycouvá, tak ne on, ale třeba jeho potomci to dostanou zpátky. A na konci to dostali. V roce 1652 byl v Praze na návštěvě spolu s jinými kurfišty už jeho druhorozený syn, který tam prezentoval jako jeden z těch nových kurfištů. Že? To, že tenhle ten rod v téhletý linii, co byl Friedrich Falcký, vymřel během několika dalších let, to považuji za takovou historickou spravedlnost. Prostě zachovali se hanebně a i proti veškerým pravidlům tehdejší etiky. A výsledek byl, že na Bílé hoře prostě se odehrálo něco, co
dalo by se říct, zlomilo ducha české společnosti. Protože ta ostuda, to co jako jejich král, kterýho si sami zvolili, provedl, byla tak evidentní, že prostě ty lidi z toho měli obrovské trauma. Já myslím, že tak jednoduchý to nebylo, protože existují právě ty zprávy těch anglických vyslanců, kteří ho několikrát lámali, aby ten trůn složil, protože jeho tchán Jakub prostě už mu to téměř nařizoval delší dobu. Že jo? To je jeden rozměr věci. A druhý rozměr věci je ten, v době tedy 8. listopadu on odběrval s těmi anglickými vyjednávači, to byla další skupina, že jo? A po obědě se jeli podívat na Bílou horu a zastihli tu armádu, že ustupovala. A nemyslím si, že tak velký divadlo by to by byli sehráli. Což ovšem nevylučuje tu hypotézu nebo tu skutečnost, nakonec, myslím si, že to bylo tvrdší než hypotéza, že vlastně byl fatální omyl volit Fridricha Falckého českým králem. To byl fatální omyl českých stavů. A jeden z hlavních hybatelů byl ten Roupovec. Ano. Ten je ukecal. Bylo to taky, mě zarazilo trochu, jak jste před chvilkou mluvil o tom, že on žádal u Lobkovice o žádal. Milost. Ano. Já jsem o tom četl ještě u Juroka a ten, to je takový archivář. Já ho znám, je to můj spolužák, není problém. Jiří Jurok. A ten o tom psal trochu jinak ve své studii a mimo jiné se zmiňoval o tom, že on žádal nikoliv o milost pro sebe, ale pro svoji ženu, která, protože manželky nebyly, měly svý vlastní majetky těch pánů a ona se neměla s tím jeho trestem teda svést. A je možné vzhledem k tomu, že oni byli tenkrát taky s Lobkovicema sousedi, že jo? Ano. Když měli Žitenice a Trnovany, tak že teda Roupov o tomhle jednal, ale nikoliv, jak říkám, pro sebe. A když potom k tomu došlo, že to Zdenko Lobkovic vyjednal, tak nepřijel domů zpátky. Přijel až se sestkýma vojskama v roce 1634 a tady dělal něco, co vyloženě bylo, jak jsem říkal, ta druhá stavovská vláda, ale my o tom nevíme nic, protože jestli oni něco nechtěli, ti lidi, kteří tady převzali moc, nechtěli, aby k tomu došlo, abychom o tom my, potomci těchto lidí, něco potom v budoucnu věděli. No, na tom, nesouhlasil. Když jsem hledal já v Třeboni v archivu nějaké zmínky o tom, jestli se něco tam zachovalo, jako v posledním městě, kde bylo obsazené stavovskýma vojskama před po Bílé hoře, tak jsem zjistil, že tam nezůstalo vůbec nic, ale mezi tím tam byl Balbín a tady ty další jezuiti, kteří mimo jiné hlavním jejich úkolem nebylo rekonstruovat nějakou minulost Česka, navázat to, co bylo tady v době Karla IV. Na to, co bylo po Bílé hoře, ale oni především chtěli vyčistit ty archivy od všech Ne, já s vámi v tom nemůžu souhlasit ze dvou věcí. Za první věc, Třeboňské panství bylo velmi silně poškozené na začátku 30. války. Já si troufnu říct a použiju silný výraz, že tam byl pěkný bordel po několik dekád. Jo? Já tu dokumentaci mám už skoro intaktně prostudovanou a tam skutečně, tam byly dva pivovary, ty byly vypálen, prostě x lidí odešlo z toho panství, ta zpráva byla taková laxní, protože ani od sedláků nevybírala úrok, což je první doklad v českých zemích, který jsem vůbec našel, že ty válečné události byly tak silně zapůsobeny na těch sedláky, že prostě ten aparát po nich nechtěl ty dávky. Jo? A ten Třeboňský archiv v té době byl v dosti velkém neladu. Opravdu mám k tomu, dokonce ani třeboňští archiváři ty papíry, které jsem našel já, nikdy neviděli. Ale to je, já jsem zvyklý hodně hledat. To je jedna věc. Druhá věc je, a ty Jurok a ta záležitost, já jsem dokonce o tom spáchal svého času jednu studii,
která se týká finančních transakcí mezi Lobkovici a Roupovci. Jo? Tam byla jedna velká půjčka asi v roce 1612-1613 a ta půjčka byla splacena až po roce 1650. To znamená, kdy Roupovec a jeho manželky byly napravdě boží, tam žili ty jejich dcery a ty teprve dostali ty peníze zaplacen. To znamená, ani Polixena už nežila, ani Zdeněk Vojtěch Popel. Čili jo, tam ta koexistence byla trošku jiná, ale tohle to je zajímavý pro jinou věc. To je zajímavý, protože tam existovala jistá dějinná kontinuita, že oni mohli říct, hele, to je dluh tady toho rebela, respektive on nám půjčil nějaký prachy, no tak teď se to vlastně eliminuje. Ale oni to zaplatili. I s úrokem, který tehdy byl běžný, to znamená 6% ročně. No? Čili tahle ta dokumentace zase ukazuje určitý vazby, které tady samozřejmě byly zmíněny. A myslím si, že ta role potom toho Roupovce, já mu říkám Roupovec, prostě já vím, že to je VVS Roupové, já mu říkám Roupovec. A z toho důvodu, že prostě on svým způsobem musel se starat o elementární živobytí. To je možná záležitost, na kterou oni nepomysleli, když třeba s tím Friedrichem utíkali, jo? Že prostě budou také muset zcela prozaicky z něčeho žít. Friedrich měl z čeho žít. Ovšem, tady bych si dovolil poznamenat jednu věc, která mě fascinuje. Friedrich, když to zabalil v Čechách, tak se nakonec dostal tady do Holandska a žil tam za anglické peníze. A zanechal tak fantastický dluhy. On prostě žil, jako by 30-letá válka neexistovala. Oni vyjížděli do divadla na premiéru do Amsterdamu, oni vyjížděli na nákupy, oni dlužili od pekaře po zlatníky, prostě všem možným. A vždycky se stalo, že z Anglie přišly peníze, zapravilo se to, jo. A je to dobře vidět na tom, že potom po změně poměrů anglických vlastně ta jeho vdova se dostala zpátky na britský ostrovy až na sklonku svého života. Ona se dožila víc než 70 let. A až na stará kolena si troufla se dostat zpátky tedy do Londýna. A ještě jedna věc, možná, že teď trošku nový světlo do toho vnese, existuje jedna mladá, docela hezká holandská badatelka, která se jmenuje Ackermann a ta teď vydala 3 svazky edice korespondence právě Alžběty, královny české Alžběty Stuartky. Já jsem se díval na internetu, každý ten díl má skoro 1000 stran a je to jenom korespondence její, takže ta možná může odhalit, já jsem to našel minulý týden, takže ta možná může odhalit celou řadu takových těch zákulisních momentů, které tam byly. Ale ne před tím rokem, dřejmě tomu 18-19, ale právě potom, co oni z těch Čech tak jako neslavně odešli. Že? Protože to byla ta nejfatálnější chyba, že potom prvním, ať už to byla bitva, srážka nebo cokoliv jiného, tak on první, co udělal, že prostě zdrhnul z Čech. A to je fatální chyba, kterou panovník nikdy nesmí udělat. Pokud ji udělá, tak je odepsaný. Protože nejenom to současníky, ale i v dějiném rytu. Tak to bylo domluvený u toho jakovníka. A tohle to, co stačí se podívat do té korespondence, co Marek zveřejnil kolem Lobkovice a Polixeny. A tam vidíte, jak oni se kamarádili s tím Kristiánem II. Z Anhaltu. Jak spolu vedli, ten dokonce chodil k Ferdinandovi II. Ve Vídni 1624 na obědy do druhé komory. A tohle to všechno tam najdete a vidíte, že ten Kristián II. Byl pravděpodobně tím prostředníkem a on to byl, kdo taky oznámil toho 8. listopadu večer, že už to bylo předem uvážený, že se stánou z Prahy, když namítali Černembrla a tady ty další lidi, že to je nesmysl opouštět Prahu, že to je něco, co neodpovídá realitě. Oni byli domluvený prostě. Taky odjel do té Vratislavy, ale ne proto, aby tam nějak řídil odpor, ale proto, aby tam vybral daně, které mu slezští Savové připravili. Ty si odvezl do toho Hágu. To je pravda, ale když už hovoříme o Kristiánu z Anhaltu, ten by si zasloužil historické zpracování, protože o něm je známo, že jezdil už za Petrem Vokem na Třeboň. Tam už přijadili, to byl jeden z největších intrikánů svý doby. To je bezesporu, to je, na tom se snadno shodneme. A on už jezdil za
posledním Rožumberkem Petrem Vokem a dokonce existují rožumberský dluhopisy, protože Petr Vok měl fantastický dluhy. Fantastický dluhy, prostě... Usměřický. No to taky, ano, to taky, ale ku podivu i Kristián z Anhaltu byl mezi věřiteli. Jo? A oni to hráli tak jako, že si půjčovali vzájemně, čili tam někdy vlastně poznat tu realitu těch dluhů, to je jako dneska. Jo? Opravdu, že to je tak zamlžený a přestože ta dokumentace je poměrně velmi bohatá k těm rožumberským dluhům, no. Čili ten Kristián z Anhaltu už teda od počátku 17. století ty Čechy nějakým způsobem kontaktoval a když sledujeme třeba ty jeho různý eskapády v té druhé dekádě 17. století, tak skutečně to je člověk, já si troufnu říct, čeho schopný. Používali špinavý sociální zbraně jako zradu a podobně jako korupci a tyhle ty věci. Vemte si, jak třeba Kristián Anhaltu, jak vyslal svého syna bez toho, že by vystřelili na protivníka do řad teda císařské armády. Tam vlastně padnuli jakoby do zajetí. Ano, ano. Ale absolutně zbytečná akce, která, když to pozorujete, když to zhodnotíte zpátky, tak byla vlastně jenom signálem toho staršího Anhalta. Podívejte, tady vám posílám garanci, že všechno, co je domluvený, tak platí. A on potom, ten Kristián Anhaltu, byl sice podle říšské klatby v roce 1622 zbavený majetku, ale za dva roky ho Ferdinand II. Zase obdařil tím majetkem, dokonce větším. Že on si v klidu dožil tom Německu, protože všechno bylo předem sjednané. Ale kdo tady řekne, že to bylo sjednané, když ti historici, tak tím se vracím vlastně zpátky té problematice té české historie, jsou prostě, já bych řekl pomalu, i když by to není na video podělaní. Z toho, to že by mohli, nemyslím. Že by měli říct, tak to bylo. Ferdinand II., že byl takovej a takovej, že to byl skrček, který prostě nebyl schopný samostatného jednání, byl řízen jako loutka za nitě od svých jezuitských patrů. A totéž Anhalt, že byl takováhle, nechci se vyjadřovat prostě, jo, ale byl prostě, od historiků se tohleto člověk nemůže u nás nadít. A noví historici, kteří by se zabývali třeba tím Roupovem, tak ty tady nejsou. Jediný, kdo se pokusil podle mě z našich poválečných historiků trochu solidně rozkoumat, co tady bylo, byl Polišenský, čtěte jeho anglickou politiku. Já znám jeho práce, samozřejmě, ano. Tohle, to jsou skvělé díla, on, ale kromě toho on taky inicioval u svých žáků spoustu aktivit, které vedly k tomu, že se zpracovaly životopisy Baševiho nebo Oňatého nebo těch dalších důležitých činitelů tehdejší doby. Od té doby je popěšně. Píšou se jenom knihy, že jako z 5 knih se udělá 6, z 10 knih se udělá 11. A vemte si, že potom tady fungují lidi, a teďka se dostávám třeba k té mé minulé partnerce Koldínské, která prostě má problém s tím napsat samostatně nějakou solidní knihu, která by vypovídala o té době, přitom vede se celý seminář novověký dějin. Ale není ochotná do toho vložit něco z toho takové osobní odvahy. Prostě podřizují se tomu trendu, který tady byl v české historiografii nastolen. Vemte si jenom, jak vypadá činnost takových pracovišť, jako je třeba historický ústav filiálka v Římě, kde pánek, který to tam vede, tak má obrovské možnosti, jak zkoumat Vatikánský archiv, Vitalošího archiv, který vypovídá o tom, co se tady v té době dělo, a přitom je to absolutně plonkové. No to jo, ale já bych zase nepřeceňoval Vatikánské archivy, protože znám ty různé zprávy nunciů a ti hoši tomu tady prostě nerozuměli a nebo psali tak tendenčně, aby byli v Čechách co nejkratší dobu. No? Ale vysuzovat jako realitu třeba předbělořských Čech z těch nunciatur,
To je poněkud, to si myslela historiografie té první poloviny 20. století. Já myslím, že to se silně přeceňuje. Jo? A na druhou stranu, když bychom to brali jako určitou systémovou konstrukci, jo, tak to zase musí být nějakým způsobem jaksi podloženo, řekněme, maximálně. Že jo? A tady se podle mého názoru pracuje s tím, že aby se jeden model nahrazoval druhým, nebo jeden model prostě transformoval v jiný pohled, to prostě není zvykem. To jako zcela objektivně, to prostě není zvykem. Jo? Když už jste tady narážel na můj bývalou kolegyni, ta nikdy v archivu nepracovala, kromě toho profesně, že tam pracovala pár měsíců, ta naopak své žáky vede k tomu, že v archivech není třeba pracovat. To vím zcela explicitně. Zrovna té římské, ovšem, asi je co. Já jsem četl od Balcáka tu jeho studii, o těch lidech, kteří byli kolem Bílé hory tady významní. A třeba ta jeho část, kterou věnoval Karafovi, který tady byl nunciem v letech 1621 nebo tak 1628, ta je docela zajímavě zpracovaná a využívá právě těch materiálů, který tam jsou. Jo. Ale to proto, protože ty jezuiti, ať byli jací byli, oni byli zlí, oni byli falešní, ale pro sebe byli velmi realističtí a dokázali ty věci, které prožili, monitorovat a uložit to do takové té společné paměti v podobě těch archivů, ale my se k ním nedostaneme, protože tyhle lidi, kteří by měli zprostředkovávat mladým a jiným lidem, kteří by o to projevili zájem, jejich informace, ty prostě nefungují. To je pravda, ale zase myslím si, že jako ty mladší historikové, že to je skutečně nesmírně náročné. A najde se jich pár. Já mám jednoho takového doktoranda, který v římských archivech několikrát pracoval, ale oni sami, Italové, to brzdí tím, že třeba mají velmi krátké otevírací doby toho archivu, jo? Čili trošku to poznání prostě brzdí, ale jako principiálně, kdo tam chce studovat, tak samozřejmě může, ale těch lidí je strašně málo. Protože to si vyžaduje skutečně hyperkvalifikaci, nejenom aby člověk uměl latinsky, aby uměl italsky a tak dále. A prostě tu paleografii zvládnout, ale také ty staré varianty těch jazyků samozřejmě. Že jo? A oni se někdy vyjadřovali tak, řekněme, květnatě a dvojsmyslně. Prostě v tomhle tom se vyzná. Já myslím, že je to příliš obtížné pro dnešní mladé historiky a jen nemnoho je ochotno se tím zaobírat. Je to, máte pravdu v tomhle tom, určitě je obtížné najít, ale v každé populaci existuje určité malé procento takových nadšenců, kteří by do toho byli ochotni investovat. Ovšem musí mít perspektivu, ano, že když potom předloží nějaký projekt někam, ano, nebudou odmítnutí proto, protože ten projekt je pro někoho nevýhodný, někdo se obává těch jeho výsledků, neschválí ho, nepustí ho tam, kam má. Ono dostat se do archivu a naskenerovat si tam i za těch pár hodin se otevření denně nějaké věci, není až tak velký problém, není, aby to potom... Ale vyhodnotit to, umět to zpracovat. Jo? Ano, protože ta literatura... musíte je ty lidi k tomu motivovat. Já vím, no, to je jasný. No. Ale já myslím, že to není dáno tím, jak vy říkáte, že teda by se to někomu nehodilo do krámu. Tam spíš panuje jiná tendence. Spíš jakýsi klientelismus, že prostě ty projekty dostávají tací, kteří jsou zase spřaženi s některými jinými. Jo? A takže trošku jako je to jinak strukturovaný. Jo? Protože já si nevybavuju, že bych jako někdy se setkal s tím, že by někdo prostě říkal, tohle to nemůže být, to je prostě, já nevím, ideologicky nepřijatelný v posledních 25 letech. To se teda nezlobte, to jsem se jako nesetkal. No je pravda, že jsem se tak moc nikoho neptal. Jo, to je pravda, ale jako spíš je tam ta záležitost, takový ty interakce, že tenhle ten je náš, dobrý, ten může, a tenhle ten náš není, tak ten, kdyby předložil zlatý, stříbrný a bronzový projekt současně, tak nemá nárok. Tak ono to může být klidně i kvůli tomu, že jak je provázaná výuka s bádáním.
jestliže v historické obci je běžné, a to jsem slyšel na více stranách, i když sám nejsem jejím příslušníkem, že dochází k tomu, že každý historik, který chce si uchovat pro sebe jistotu, že mu bude uznán, že mu budou uznány jeho zásluhy, tak si dá velký pozor, aby něco sděloval z aktuálního svého bádání svým studentům, protože když to ten student uslyší a použije to do své diplomky nebo do své disertace, tak to může rozvinout a říct, to je moje myšlenka, i když to jeho myšlenka nebyla. A to se stává naprosto běžně, bych se řekl, ve všech dneska oborech, že myslím společenskovědních oborech. A výsledek je, že lidi, kteří jako dneska bádají na něčem, tak nepřenášejí ty věci přímo do té výuky, protože si to nechávají pro sebe, dokud to nepublikují. Tak to není pro veřejnost děleno. Postupuju jiným způsobem. Já, co jsem vybádal v sobotu, tak o tom hovořím v pondělí na semináři klidně. Nemám s tím žádný problém. A pamatuju si, že byla historička Věra Hrochová, která nám kdysi četla z nevydané knihy, která byla o křižáckých výpravách. To jsme chodili snad do prvního ročníku na filozofické fakultě. Čili ono to může být, ale ono to takto být nemusí. Prostě z toho důvodu, že někteří bádají jenom minimálně. Na takových drobtech. Jo, že teda to není žádný koncepční záběr, ale že jsou to takový příležitostní štěky, jak se říká. Jo? Já jsem měl na mysli ty, kteří opravdu bádají, ale ty potom po zkušenostech, kteří mají s některými těmi studenty nebo podobně, tak radši si dají bacha a vykládají jenom o tom, co už je staré známé a co si můžou ty studenti získat i od jinou. Takže dneska ta výuka, ta koncepce výuky je taková velmi volná a z hlediska stimulace k tvůrčímu výkonu minimální. Ale to je pravda. My už jsme tady asi trochu už dokončili. Uzavřeme toto téma. Dal mi signál pan Vojta. Aha, já jsem ho neviděl. Dobře, no. Tak co tam máme ještě? No, můžeme skončit? Je tady spousta dalších věcí. To ještě příště, to se sejdeme ještě jednou. Jestli budeme pozváni ovšem. Taková to otázka je, že? Jo, že bychom se mohli bavit úplně o něčem jiném. Ano. Ano. No. Myslím, že by to bylo velmi užitečné. Já s tím nemám problém. Takže já vám děkuju. Moc děkuju za to, těšilo že mě. Jsme se sešli a ano, že jsme si popovídali. Ano. Já věřím, že to nebylo naposled. Já taky doufám. No tak.